Zbytečné násilí mezi normálníma lidma je velice smutné. Zbytečné násilí mezi dvouma mentálně pomalejšíma lidma je Clash of Stars. A zbytečné násilí na dětech jsou moje TEP z videjka. TEP stojí pro Total Accurate Battle Simulator a to je v překladu naprosto přesné simulace boje. Takže můžeme zjistit, kolik dětí by například zvládlo sundat Minotaura. Nebo jako například v dnešním videu samuraje či dokonce tank. Takže jdeme na to. Co to má být? Chudák, to si dělá sradu. Myslím si, že děti by měly vydělávat na svý rodiče a neměly by se vůbec flákat a hrát Fortnite a jiný hry. Já myslím, že jenom rodiče a dospělí lidi by měli hrát hry. Bude to tak lepší. Děcka by měly pracovat. Já bych to otočil. Bude to definitivně lepší. S tímhle tím asi 3/4 děcek na YouTube nebude souhlasit. Ale ne, neříkejte, že byste nechtěli chodit do práce každý den. Šup. Táhněte. On olizoval chodidla nějaký mrtvole. Nech to! Nepadej, drž se! Vytáhni se, pojď, ty to zvládneš! Oni to fakt zvládli, budu k vám upřímnej, vůbec jsem nečekal, že máte jakoukoliv šanci na přežití. Sakra, co teď? Já se o ně nechci starat. To nikdy nebylo v plánu, aby to tyhle ty lidi přežili. To ne. Hodíme sem několik dětí, opět stejná strategie. Já si myslím, že prostě nemusíme vymýšlet nic jiného. Tady to prostě funguje. A proč opravovat něco, co funguje? Já nejsem Riot Games, který potřebuje, kámo, balancovat věci, které jsou úplně balanced. Já nepotřebujem tak for fun jako měnit metu. Jak velký tady mám budget? Kolik náhodných dětí si můžu pořídit. Já jsem myslel, že jsou dětské jakoby dražší, jenom prostě očividně ne, lol. Do nich děti, nebojte se. Nepadejte, držte se, chytněte se něčeho. Ne, kolik vás letí dolů, boys. To se nemělo stát. No tak, chytněte se něčeho. Ne. Nenechte se tentokrát. A hlavně nepadejte dolů, bezdůvodně. No jeho, schoďte a nechoďte dolů. Dobrý, počkej, to jsou dobrý čísla. Ne, dobrý. Nevytahujte ho, puste ho, nechte toho, přestaňte zachraňovat vaše oponenty, pust ho. Jo, počkej, ty čekáš, až tvůj kámoš vyleze, oh shit. Dobrý, tak tomu už nebylo pomoci, no. Ale jako pokus tam byl, seš hrdina. A teď seš plnej házecích hvězd, nevadí. Použijte jako lidský štíty. Do nich! Začínám mít pocit, že tohleto děcka neufajtěj, ty jsou moc silný. Nechte to, vy psychopati, jsou to jenom děti. Hele, oni se schovávají pod mrtvolama svých kamarádů, to je dobrý. Nemůžou nic. Kde je ten poslední? Už není. To mě mrzí. Fakt trapný pokusy z vaší strany docela. Čekal jsem od vás víc, sakra. To vás ve školce nic nenaučili! No, sesekejte už jenom těch pár posledních a jděte sesekat ty, co po vás házej, ne? Dobře, tak ne. Teď už to vyjde. Já věřím, že tentokrát nikdo nespadne, až na tohle modrýho špíňáka. Ne, vy už jste zase moc blízko uhrán, já to úplně vidím. Přestaň. Ty jsi živej nebo ne? Ne, nejseš. Dobrý, ty klidně spadni. Ty se drž, drž se. Ne. Ne, ne. Proč tam skáčete? Jděte se ale bránit. Nevěrom čekáte, až vás sesekají. Tohle to je úplně hloupý. Dobře, pokud jste tomu nerozuměli, tak vám právě japonsky řekli, abyste dali like a odběr a komentář. Tak je to nehratelný, prostě to nejde. Jo, počkej, já mám vlastně ještě děti s AKčkama. To by vyřešilo docela všechny naše problémy. Počkej, já tady nemůžu používat svoje děti. No, dobrý, nebudu tohle to rád. Jak jakože nemůžu použít své děti s AKčkem? K čemu to je? Můžu na piráty používat děti s AKčkama? Taky nemůžu. A můžu používat ale tady normální děti, ne? No to je f, co to máte za náboje, když to ani nesundá dítě na hit, jebe vám. To byly nervky, nebo jako halo. Dej mu... Jsem rád, že jsem tohle viděl. Proč si ho hodil jen tak tu 360? Já jsem tě viděl. Ty jsi se chtěl vrátit, dokud jsem na tebe nezačal koukat, že jo? A došlo ti, že to je blbý nápad. Dobrý, kámo. Normálně bys dostal dvakrát víc práce v naší továrně, když to přežiješ. Na něj! Easy. Já všechny nacpu přímo k tomuhle týpkovi a ten má prostě smůlu a snad se pak nějak posunou k dalším týpkům. Mohl bys aspoň trochu šetřit ty děti? Tak, on ještě žije, nedělej mu to! Ne! Chudák! To si nezasloužil. Hámo, já někdy budu muset volnočasově harpunovat děti, prostě ono to vypadá jako strašná sranda. Dobrý, musíme fakt použít ten satanismus, jinak to očividně nevyhrajem. Sice mě to stojí duši, ale definitivně tohle vyhraju. Duše pryč a nevyhráli jsme, GG. Okay, vypadá to, že pentagram nebyl cesta. Zkusíme židovskou hvězdu. Hop. Myslím si, že to nevyhrávají moje děti. Ale vyhnul se tak 4 harpunám, dokud to tady ten týpek nenakop do držky. Dobře, židovská hvězda taky nepomohla.
Můžeme ještě zkusit křesťanství, starý dobrý křesťanství, to většinou pomáhá. O, Bože náš, jenci na nebesích obětují naše děti, aby jsme vyhráli bitvu proti náhodným pirátům, prosím Bože. Co tady děláte? To ne, nedělejte takovýhle věci. No tak, tohle to se fakt nehodí na YouTube. Tak takovýhle pocit být v mikrofonce, ok. Easy. Tak easy to je. A já si myslím, že takhle ale půjde vyhrát úplně každá bitka tady, co ti jebe. Počkej, to jenom otestuju. Ha, tady ta mapa má takový lehký nedostatek, musím říct. Ach jo. Dobrý, tak tady tu kampaň hrát nemusíme. Ta mapa je skvělá, mě úplně připomíná tu slavnou kovbojskou hru. Ano, myslím tím Dead by Daylight. Mě zajímá, kolik dětí zvládne sundat tank. To je něco, co bych já chtěl dělat. Necháme tam tu kovboj mapu, proč ne? To jedno dítě tankuje tank, už ne. 200 dětí versus jeden tank. Let's go! Jo, seká se to jenom trochu. To vyřešilo docela FPS problémy. To si děláš srandu, že 200 dětí nesundá jeden tank. Nemáš něco zaseklýho mezi kolama? Že by 250 stačilo? Jak se drží? Jak se drží? Drž se, Pepo! Drž se! Drž se! Furt se drží! To je hrdina! Nepouštěj se! Furt se drží? Nedrží se, on se někde upustil. Amatér, skillišu. Děti to vyhráli oficiálně! Tady to město nebylo dost velký pro tank a 250 děcek. 1v1, pojď. To je určitě Pepa. Dej ho, dej mu. Pepo, nenech se přejet, nenech se přejet. Přesně tak, drž se takhle nahoře, ale nenech se přejet. Hlavně se drž nahoře. Nepušti, oh, škoda. Já mám vlastně kupidy, to jsou vlastně taky děti. To je nejlepší kupit efekt, který jsem kdy zažil. Co ti jeme? Co to je? Proč to existuje? Jako mohli bychom zjistit, to je podle mě docela zajímavá otázka, kolik hobitů zvládne zajebat Gandalfa. Frodo. Ok, Frodo neměl šanci. Frodo a Bilbo. Ok, Frodo a Bilbo neměl šanci. Půlka krajíce. Jakoby bejt hobitama, tak možná se trošku Gandalfa bojím. Cikoky, co ti jebe? Ok, 46 a to je celý krajíc určitě. Kdo četl knížky, tak mi určitě řekne, kolik hobitů bylo v krajíci. Četl tady někdo hobita, potřebuji vědět, kolik jich tam sakra bylo. Jestli by zvládli sundat Gandalfa, kdyby chtěli, nebo jestli se ho všichni strašně báli. 40 očividně nestačí, co ti jebe, Gandalf je docela neporazitelný, hej? No, to už vdaj. 180 hobitů je strašně moc. Dobře, není. Jak může být 6 filmů o tady těch taškách? Týpci nemají jedinou šanci proti Gandalfovi, já chci vidět film o něm. Proč jsou ty filmy o nich? Když je tu on. Dobrý, končíme, hotovo, stačí. Týrání dětí bylo dost, týrání samurajů bylo dost. Dobrý, pohoda, hotovo, čau. Zas nikdy.